Zápasy i Mladé Boleslavy s Teplicemi končí často remízou a často 1-1, dneska opět. Jak ten bod berete? No my berem teď každý bod, teď jsme docela ve špatné situaci, ale myslím si, že dneska byl zasloužený, když jsme tam možná měli ještě na vítězství nějaký šance, jsme tam mohli dohrát, ale tím, že jsme prohrávali, tak asi berem bod venku. Tvůj gól, vypadalo to, že do vinglu zařechtal tvůj koníček? No já ani nevím pořádně, kam jsem to trefil, já jsem to trefil nějak dolů, mířil jsem dolů do země a zapadlo to, nevím, co to šlo pod břemno nebo otyčko, to vůbec nevím, to jsem se otočil a viděl jsem to v síti, ale zaplať pán Bůh za ní. No. A pro tebe jako stopera jsou branky takovým příjemným zpestřením, ale většinou máš góly, které jsou důležité. Tak když se povolí, no za těma golama, co jsem dal, tak vždycky vynesli body, no, takže já doufám, že to takhle bude dál pokračovat. Ten zápas určitě dneska těžký z psychického hlediska, protože jste museli. Museli jsme začít hrát hlavně fotbal, věřit si na balonu, být důrazný a to si myslím, že dneska jsme docela splnili a myslím si, že jsme odehráli docela dobrý utkání. Mladá Boleslav byla v podobné situaci, takže ten zápas byl o té vůli především. Tak samozřejmě, jakýhle zápasy jsou o srdíčku, to dneska jsme museli my i Boleslav a dneska jsme se semkli a ukázali, že když budeme stavit na tomhle, jak jsme hráli dneska, tak si myslím, že bychom ty body mohli sbírat pravidelně. Tomáš Grigar společně s autorem branky Honzou Hoškem, teplickým mužem zápasu, protože několik šancí Boleslavy si specifikoval, tu největší v závěru, přímý kop. Jak to bylo náročné vytáhnout se a míč nepustit za svá záda? Tak když budu mluvit o tom přímáku, tak jsem říkal jenom zdívat, ať to jdou na špičky. Že když to kopne přes tu zeď, že to bylo strašně blízko, tak to bylo asi dobrý kop, že nebude šance, tak jsem si lídal svoji stranu. No. A naštěstí jsem tam strčil ruku a protečoval to vedle. Co dneska bylo ze strany Mladé Boleslavy pro tebe nepříjemné? Tak nepříjemné, asi jich nebylo moc, ale ty střely. No. Mně přišlo, že prostě když vystřelili, tak ten balón strašně plavali, ale asi ty střely, no, takhle řeknu. Jedna branka obdržená z kopačky Komličenka, tam je to vždycky loterie. Jedna strana, druhá strana, buď to vyjde nebo ne. Jo, a ještě z penaltu jsme se bavili s Patrikem Kolářem, že to kope jakoby přes nohu, anebo že mám zkusit to ustat. Chvilku jsem se rozmýšlel, že bych to ustal, ale mě to nedalo, tak jsem si vybral stranu a skočil jsem. No. Ten to narval nartem a propálil to do brány. To penalta vypadala tak trošku podivně, jako dá se říct blesk čistého nebe. No. Jasně, myslím, že jsme odvrátili jeden centr, pak tam přiletěl druhý centr a jsem se soustředil na balón, abych ho chytil a najednou rozhodčí pískl penaltu, no, jestli byla a nebyla, to už je jedno. Jak ten bod berete ve vaší situaci, už to říkal Hoša, že každý bod dobrý? Jo, tak tři zápasy jsme prohráli, tři zápasy se nedali gola, dostali jsme hodně branek, moc Boleslavy, která taky hrála o život jako my, dá se říct, takže bereme ho a doufáme, že další zápas Karvino zvládneme a pomůže nám to. Na výsledek dalších zápasů. Tak Martin Jindráček, návrat do sestavy Teplic. Ve čtvrtek za Ústí, v sobotu za Teplice, tak to bylo hodně překotný, ten přesun. Jo, pro mě se to odehrálo, já jsem se dozvěděl asi hodinu po zápase s Brnem a tak jsem se hned stěhoval druhý den do Teplic, tam jsme se dohodli a jsem tady na hostování a uvidíme zimně, jak to dopadne. A pro hráče z druhé ligy, který dlouho tu druhou ligu hrál, je určitě prestižní záležitost posunout celou soutěž, víš, takže i takhle to patrně bereš. Určitě jsem za to rád, i když se v Ústí dařilo, ale prostě proto ten fotbal hrajeme, už taky nejsem nejmladší a tohle asi bude poslední šance, co jsem se mohl tak dostat do ligy a doufám, že tu šanci tady chytnu za pačesy a udržím se tu. Pralo se to trošku v tobě, přece jak už jsi zmínil, Ústí teďka na té vítězné vlně? Jako pravo, musím říct, že se mi odcházelo těžko, protože tam byla super parta v Ústí, vyhrávalo se. Myslím si, že to tam bylo bomba, ale prostě takováhle nabídka bych ji asi už nedostal a jsem rád za to, že přišla. Už jsme zmínili, protože jsi hrál ve čtvrtek, tak si dneska mohl naskočit až v průběhu zápasu. Jaké to bylo? Třeba si cítil něco v nohách z toho čtvrtka, nebo takhle, když jde se na posledních 20 minut, jak je to v pohodě? Tak byl jsem dva dny po zápase celým, ale určitě jsem něco cítil, ale jsem prostě byl rád, že jsem tam na to hřiště šel a že jsem si zase mohl zahrát tu první ligu a budu dělat pro to všechno, abych tady hrál dál. Šel si na hřiště za stavu nepříznivého a tvá účast pomohla alespoň k bodu. Tak už jsem rád a doufám, že pomohla, ale ne, určitě, já si myslím, že kluci si ten bod zasloužili a že tady pak jsme šáhli po vítězství, když Boleslav měla dost vyložených šancí, ale myslím si, že po fotbalové stránce jsme tady byli lepší. A tebe se budou čekat góly, protože 5 gólů z těch několika málo kol ve druhé lize, přece jenom to je slušný počet. Cítíš nějaké očekávání jak od fanoušků, tak i od trenéra, od vedení?
tak nevím, jestli očekávání, ale asi kvůli tomu jsem sem šel, že jsem zastřílel pár gólů a doufám, že v tom budu pokračovat.